Ale fakt neblbněte. Nepamatujte třetí den je krize. Tohle co? Přátelé mi říkali, že punk je jinde. Ale víc kotač jako. Nikdo mi neřekl, jak se nosil, jo. Pak bude oběd. Teď nevím, jestli jdeme dál, nebo na oběd, nebo co děláme, ale... To je zajímavé, že zrovna jednou za pět dní si vzpomíneš, že budeš plnit režijní pokyny a zrovna tam, kde nemáš. Tak už mu to dáváte do ruky. Mně se to nelíbí. Tady bude jedna kamera, druhá kamera, jedna, detail. Ne, ty nenechám mi dělat něco, co mě bolí. Je, díka, pokračuju. Pardon, jo. Bylo to dobrý a teď to jde dolů. Oběd. Do té doby si reklamy na Airbnb drželi jistou úroveň. Ale v momentě, kdy se Tomina převlíkl za Pavláska, co hraje Prince? Hledám Martin Růže. Ale žádné ale! Zdarma v mobilu, bez podmínek, nazdar, čau! Ale samotného mě to překvapilo, kluci, to ten kostý. Já tohle nemám. Nebylo mi rozumně. Mám víc artikulovat. No. Je jele! A kachna! Krtek! A samozřejmě, Kedlubina. Zvukaj! Co to má být? Já musím snad snít. Nesním. Už nikdy nic nesním. Tomáši, jsme jenom my lidi. Ne. My ne?